Novou velikonoční tradici si připravili pro rodiče s nejmenšími dětmi na květnou neděli v Píšti. Dneska jsme pořádali jarní pochod, pořádá to vlastně klub maminek s dětmi Píšť. My jsme občanské sdružení, které tady v obci provozuje mateřské centrum. Teprve krátce, ale už máme poměrně velký zájem maminek. A tahle akce byla určena úplně pro ty nejmenší děti, kolem 2-3 let. Někteří přibrali staršího sourozence. A bylo to z toho důvodu, aby jsme prostě navodili trošičku tu jarní atmosféru, aby jsme ty děti naučili nějaké trošičku tradice. Jarní počasí si tak přišlo užít velké množství dětí se svými maminkami a tatínky. A aby se děti měly na co těšit, čekal na ně velikonoční zajíček se svou nadílkou. Všichni jste našli balíček od zajíčka? Jo? A aby jsme si užili toho pospolitost, té pospolitosti jarního vzduchu, tak jsme dětem připravili ty balíčky a toho zajíčka. Na všechny děti se dostalo, všechny děti dostali balíček, z kterého měli radost. A museli se trošičku unavit a jít po svých. No, moc pěkná akce, počasí nám vyšlo, děti měli radost, že? Petě, líbila se ti ta akce? Líbilo se mi to moc. Děti měli velkou radost. Podle ohlasu mezi účastníky se první jarní pochod spojený s velikonoční nadílkou velmi líbil. A tak se všichni můžou těšit na jeho další pokračování. Z Píště Eva Ilková.